Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska se tady koukneme na motor ze Simála. Tak jdeme na to. A tady jde vlastně vidět, že to gufero netěsnilo, no. Jinak bude se dělat přestavba na 60, 5 kvalt, motor není můj, ale je to pro kamaráda. Tadyhle do toho žlutýho krasavce. Tak já to rozpůlím a zase se ozvu. Motor máme rozpůlený, víceméně bez žádných problémů. Tadyhle akorát teda, že je nějaký posekaný, jo. Jinak kartery vypadají slušně.
Motor máme umytej, ložiska jsou vyndaný, přišla nám mezi tím nová klikovka. Ta stará už zvoní a když se bude dávat ta 60, tak ať se tam nedává stará. Takže já tam hodím nový ložiska a potom se zase ozvu. Tak jdeme na to. V jednom karteru už máme ložiska. Používám SKF. A v druhém zatím nejsou, protože jsem zapomněl, že jelikož se tam dává 5 kvalt, jo. Tohle je originální kolečko na startování. A tohle k tomu 5 kvaltu. A ono, jak je větší, tak by se nám nevlezlo tady do kartéru, že jo. Takže je ještě potřeba tady ubrousit trochu. Takže já to udělám, nahodím ložiska a ozvu se. Tady už to obroušený máme. Ještě je potřeba trochu zúžit tohle, protože se to tam jinak nevejde. Ještě trochu a už to bude v pohodě. Ještě to potom mám tady trošku, jak je ten zub. Konečně to je obroušený a už to tam konečně pasuje. Ložiska už jsou tam, šlo to celkem dobře, akorát tadyhle byl nějaký otřep, takže to šlo trochu hůř, tomu jsem musel pomoct ještě, no. Ale jinak dobrý. Takže tam hodím převodovku, dáme tam kliku a můžeme spůlit motor. Budu tam teda asi muset dát silikon, protože tadyhle někde třeba, když se kouknu, tak jsou tam nějaký sekance. On už to někdo půlil. Jako jinak to vypadá v pohodě, ale tadyhle někomu vyl šroubovák, no. Tak pro jistotu. Nahřejeme si druhý blok a můžeme to složit. Aby se mi to líp montovalo, tak jsem si to ložisko ještě teda vyndal z karteru a nahřeju ho a dám ho rovnou na převodovku. Ono to tam pak půjde líp.
Motor máme v kupě, trošku se mi to tady seklo, ložisko mi tam nechtělo moc vlízt do kartéru, ale klika se točí volně, takže krása. Válec mi tam nešel úplně nasadit, tak jsem si sundal písní kroužek a zjistil jsem, že se mi tam nevejde ani 15setinová měrka. Takže si sundám ještě druhý kroužek a zabrousíme to, ať to má vůli 3/10, no. Zabroušený už to je, měrka se tam krásně vleze, tak snad už to bude v pohodě. Jo, předtím to tam prostě vůbec nechtělo vlízt ten pís. Motor máme složený, takže já ho hodím do rámu a vozu se. Potřebujeme pak ještě namontovat. Jiný řídítka tam přijdou s hrazdičkou a přijde tam jiný rychlopal ještě. Ještě tam vlastně teda přijde ještě jiný vejfuk, tady tenhle tam chce. A ještě je potřeba vypustit starý benzín z nádrže a vyměnit kohoutek.
Simpsona máme hotovýho. Všechno, co jsem měl namontovat, tam vlastně namontovaný je. Akorát tadyhle není ta guma na filtr usání, to si tam pak majitel dodá sám.